Dobrý den, jsem Lukáš Rosenbaum a právě jsme v bytě 1+1 s loďí po kompletní rekonstrukci. Pojďte se podívat, co udělali s kuchyní. Kuchyně je dělená na míru, je vybavená ledící, elektrickou troubou, sklokeramickou deskou a uhlíkovou digestoří. Celková výměra bytu je 33 m čtverečních plus 2 m čtverečních loďie a samostatná sklepní koje. Tento byt se nachází v 5. nadzemním podlaží panelového domu s výtahem. Díky jeho jihovýchodní orientaci a velkým oknům je velice světlý. Celý byt, včetně koupelny, je vyladěn do jednotného dřevěného dekoru. V koupelně je připravena přípojka na pračku. Přímo za domem je pošta, tady jsou potraviny a na druhé straně domu je autobusová zastávka s přímým spojením do Prahy. Chcete si byt prohlédnout osobně? Není nic jednoduššího, než mi zavolat. Domov. Realitní kancelář.